To jsou dvě trochu nesouměřitelné záležitosti. To zpívání tady je jasné, protože pokud budeme zpívat třeba karaoke nebo budeme zpívat ve sboru, tak nám hrozí, že se nakazíme velmi rychle. Je to jedna z nejzávažnějších aktivit, kdy v rámci zpívání se uvolňuje obrovské množství toho viru. A alkohol je spíše doprovodná záležitost, kdy standardní procedury, které běžně dodržujeme, pod vlivem alkoholu ztrácíme běžné návyky a pak logicky nehledíme na to, jestli se dotýkáme nějakého předmětu nebo jestli jsme ve větší blízkosti s rizikovou osobou, než můžeme být.